vyhlášení výsledků. Medailisté červené pásky Tul. První místo Tulan Long Tring. Cumok Frýdek Místek. Druhé místo Jaroš Adam. Třetí místo Ondrej Papsík a Kučera Filip. Junioři Tuli, červené pásky. Přijďte na stupně vítězů. Tulan Long Tring. Jaroš Adam, Ondrej Papsík a Kučera Filip. Ring number one for next fight, please prepare Simková Sandra, Kurda Hamburgov i Mertová Vendula, Frýdek Místek. Jaroš Adam, druhé místo, Tuan Long Trin, první místo, Cumok Frýdek Místek, přijďte na stupně vítězů. Cumok Frýdek Místek, první místo, Tuan Long Trin. První místo Tuan Long Trin, druhé místo Jaroš Adam, třetí místo Ondrej Papsík a Kučera Filip. Medailisty juniorky druhý dan a vyšší. Přijďte za námi Eliška Máchová.